dopredu. Mirka, dopredu potrošku. Mirka. Mira. Mira. Číslo. Míra, dobré duchu. Alice, dobré duchu. Dobré, a to sa zapnáš. Držte krbát. Lani, super. Ty plece daj nižšie. Drž to. Na rozhodcov. Dobre, výhľadne, výhľadne. Silný nohy na tom. Nohy. Mirka, drž. Plecia hore. Vyrovnaj sa doľava. Do druhej strany sa doprava sa na. Mirka, drž to. Výborný ajka. Babi, je to. Trošku to ľadať. To. Musíš vydržať. Super záda, Blani. Neťahaj to k sebe, rozťahuj to. Tak. A drž to. Pravo, zpravo. Zozadu. Jo, když budeme kecat, tak tam budeme slyšet, co? Zádu. Ach jo. Zádu. Pravo, bok. Gracias.
Pravo, bok. Čau. Vpravo, vbok. Pravo, bok. Čelem prozočí, pravo, bok. Děkuji, zařaďte se. Pravo, bok. Dáme prosím, pravo, bok. A ukaž záda. Super. Poslední pravo, bok. Základní postoj, prosím, dáme. Hrudník, leto dole právě. Ani vypni hrudník. Uvolni a napni ještě raz. Super. No, pojďme. Točit pořádně. Čelem vzad. Čelem vzad, prosím. Dámy, prosím, pravou bok. Pravou bok. Dáme prosím, pravou bok.
Vpravo, bok. Děkuji, pravo oko. A pravo oko. Dáme prosím vpravo oko. Vpravo oko. Tak nejlepší, zaměříš na to nejde.